Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes opět zasedal krizový štáb města Písku, aby zhodnotil připravenost města v této mimořádné době. Současná situace, jak všichni víte, není dobrá. Koronavirus se šíří po celé republice. Krizový štáb města Písku má k dispozici aktuální informace o situaci a je připraven okamžitě reagovat na potřeby občanů i na potřeby organizací. Pro zajištění dětí 6 až 13 let, pracovníků integrovaného záchranného systému a pracovníků v sociálních službách je otevřená základní škola Josefa Kajetána Tyla. Ta poskytuje i stravování. Mateřské školy v Písku fungují, došlo zde k poklesu v docházce zapsaných dětí. Za to bych chtěla poděkovat rodičům, že děti nechali doma a že pochopili vážnost situace. Mateřská škola v Erbenově ulici je určena jako škola pro mimopísecké děti zaměstnanců integrovaného záchranného systému, a to ve věku 3 až 6 let. Školní jídelny jsou v provozu a zajišťují stravování žáků příslušné základní školy, pokud se tedy přihlásili. Pracovníci Centra kultury již pomáhají naší hygienické stanici při trasování občanů. Městské středisko sociálních služeb je připraveno zajistit nákupy a dovozy obědů pro seniory. Stejně tak i zaměstnanci Městského úřadu Písek se zapojí nebo se i zapojují už do zajišťování potřebných služeb. To samé platí o policii a o dobrovolných hasičích. Vážení spoluobčané, město je na zvládnutí této mimořádné situace připraveno. V kontaktu je s nemocnicí města Písek, s Charitou i s dalšími organizacemi. Já vás jen prosím o vaši součinnost, a to tak, že budete dodržovat všechna opatření, která vyplývají z usnesení vlády ke krizovému opatření, a pak, že budete dodržovat i hygienické zásady, to znamená mytí rukou, hlavně nošení roušek a dodržovat odstup od ostatních občanů. Pro seniory mám ještě jednu velkou žádost. Prosím, nechoďte ven a zdržujte se, pokud můžete, doma. Děkuji vám za pozornost, přeji vám hezký víkend a přeji vám i hodně zdraví. Naschledanou.